Ty jsi byl v Íránu, tam je úřední řeč perština, že jo? Říkám to dobře. Jo. Umíš persky? Pár slov umím. Nebo jak to tam bylo? Je lepší tam mluvit třeba dobře anglicky, nebo se snažit mluvit tou jejich perštinou, i když blbě? Tak já když jsem přijel, tak jsme měli překladatele z angličtiny do perštiny, ale ten si zlomil za 14 dní nohu. A jednou jsme tam byli sami na to a tak třetina hráčů uměla, slyšela něco anglicky. Tak já jsem se začal co nejdřív učit persky, nějaký slova jako avaskon, jezdár do záp, jako změň těžiště, jeden do tek. Já jsem jeden do tek, to normální. Avaskon, normální. A musím říct, že mi to strašně, pro mě to bylo, že mě to hodně pomohlo, protože tam zrovna byli novináři a říkali, hnedka oni blázni, že novináři řekli, no Saňák po 14 dnech umí persky plyně, že jo, to přeháněli. Takže jako to mě pomohlo, myslím si, že to je vždycky dobrý, když jakýkoliv cizinec se snaží učit jako co nejdřív tu řeč, ač třeba trošku hůř, třeba mě překvapil ten Van Buren včera, nebo kdy to bylo ten rozhovor, ano. Skvěle, jako to jako musím ocenit. Jako. Patriku, ty jsi šel do zámoří velmi brzy, jak to bylo s angličtinou, když jsi tam musel mluvit anglicky? Bylo to hodně složitý, nebo už jsi měl aspoň nějaký základy, když jsi tam šel? Základy jsem měl, ale absolutně nepoužitelný. Jo. Bylo to bídný, já jsem anglicky jsem se, nebo dozvěděl jsem se hodně rychle, že ta angličtina u mě je absolutně nulová a tak jak vás nešetří v ničem v Americe, tak i hned mě dali vlastně na pokoj s klukem s Američanem, přitom jsem tam měl 2-3 Čechy kolem sebe, ale z toho důvodu, abych nespohodlněl a okamžitě prostě vlítl do toho, do té angličtiny rovnejma nohama, tak jsem tam měl spolubydlícího mladého kluka a ten si moc nepopovídal se mnou. No. Trvalo mi to tak, na rovinu mi to trvalo tak rok a půl, než jsem ze sebe svodil ten ostych a já jsem se učil doma před televizí se slovníkem, nikam jsem nechodil na doučování. No a pak možná to bylo i dobrý, že jsem tolik nerozuměl, protože na ledě jsem si mohl dělat celkem, co jsem chtěl a trenér mě nechával v klidu, protože jeho jakýkoliv vysvětlování asi nedával moc smysl, když jsem tomu nerozuměl. To je klasický vyčúraný Čech. Jo. Dozadu, nerozumím. Promiň, nerozuměl jsem. Vláďo, samozřejmě legenda Liverpoolu a ty jsi nejdřív šel do Francie, do Lens, takže jsi makal nejdřív na francouzštině, víc než na té angličtině. No určitě, no tak já jsem, že jo, taky to bylo celkem rychle, když jsem podepsal a během 3 měsíců jsem se stěhoval, tak jako za ty 3 měsíce jsem se v Praze snažil učit trošku francouzsky, ale asi taky hned jsem zjistil, když jsem tam přišel, že vlastně ničemu nerozumím, takže ta fáze byla podobná asi jako u Patrika, první půl rok jsem stěží něčemu rozuměl, potom jsem jako začal lehce rozumět a ještě jsem se bál mluvit. A potom roce a čtvrt jsem začal jako si myslet, že už jsem si troufnul vytřel nějaký rozhovor a tohle, takže trvá to. Taky neměl jsem žádný učitel nebo učitelku, jenom knížky a televize. No. Ty jazyk vnímáte, jak řekli, jako po roce a čtvrt, jo? Jako, že rychle jíc než... Jasně, ty jsi to měl rok a půl. Já jsem to měl rok a půl. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.